Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Plášek, z Mistr Invictu a dnes je 30. dubna leta páně 2015. Já jedu v rámci svého fotografického cyklu Urbana na další památku, konkrétně na největší, do jedné z největších tepelných elektráren v České republice, do Chvaletic. Takže další video uvidíte přímo z elektrárny, dostanu se na místa, kam se normální člověk nedostane. Ani za milion let. Lidi, tam se mějte a čus.